Pokusem připravíme oxid uhličitý a ověříme některé reakce a dokážeme ho. Oxid uhličitý budeme připravovat reakcí kyseliny chlorovodíkové. Zředěná kyselina chlorovodíková je v tomto přístroji, Kipův přístroj se nazývá. A bude reagovat s pevným uhličitanem vápenatým, který je zde. Jakmile otevřeme ten kohoutek, kyselina se setká s tím uhličitanem vápenatým a probíhá reakce. Ověříme si to hned za chvíli. Nyní se podíváme dál. První promývačce je roztok lakmusu, fialový. Zde je vápená voda a zde budeme jímat oxid uhličitý. Ověříme, jak se chová v té nádobě, ve které je zatím jenom vzduch, hořící špejle. Špejle hoří na vzduchu a klidně hoří i v té baňce. Je to důležité proto, až si budeme dokazovat oxid uhličitý. Otevřeme kohoutek, pozvolna. Kyselina z té horní části teká do té spodní a naplňuje tu střední část. Kontaktuje se s uhličitanem vápenatým a vzniká plyn. V promývačkách už pozorujeme první děj. Vápená voda s oxidem uhličitým se kalí, vzniká uhličitan vápenatý. Mezitím si ověříme, jestli již je baňka oxidem uhličitým naplněna. Opět zapálíme špejli. Říkali jsme, že kdyby tam byl dále jenom vzduch, tak špejle bude hořet. Špejle zasíná. Zasíná proto, že tam je oxid uhličitý, který má větší hustotu než vzduch. Hromadí se u dna a vytlačuje vzduch pryč, takže baňka je nyní naplněna oxidem uhličitým, který zháší plamen. A tady už se můžeme vrátit k té první promývačce, kde roztok lakmusu zčervenal, což dokazuje kyselinu. Reakcí oxidu uhličitého s vodou vzniká kyselina uhličitá. Takže příprava oxidu uhličitého reakcí kyseliny chlorovodíkové s uhličitanem vápenatým. Oxid uhličitý reaguje s vodou, vzniká kyselina uhličitá. Reaguje s vápenou vodou, což je hydroxid vápenatý, vzniká bílý uhličitan vápenatý. A dokazuje se tím, že zháší plamen a drží se u dna, protože má větší hustotu než vzduch. Baňku použijeme pro další pokus.